kouzelná školka. Ahoj, holčičky, ahoj, kluci. Já už jsem tady. Pojďte se hodem koukat na kouzelnou školku. Začínáme. A kde pak je Matoušek? A už se blíží. Co kdybychom mu vymysleli nějaké legrační přivítání? Napadá vás něco? Mohla bych na něho třeba bafnout. Ne, a to je moc ohrané. Jo, už to mám. Ty. Ahoj, děti. Ahoj, fany. Joha i tam. Prosím? Joha i tam. Ty mi snad nerozumíš? Co by to tak mohlo být? Hm. Že by to bylo něco jako Joha Okninav? Cože? Ty mi snad nerozumíš? Říkala jsi mi Joha i show tam. Tak já ti odpovídám Joha Oklinav. Je to úplně jasné? No tohle, ty si to uhádnul. Je, jak to, že to znáš? Hádanky já mám rád, to se o mě ví. Ale k tobě se to zřejmě ještě nedoneslo. A Joha i show tam a Joha Oklinav znamená ahoj Matouši a ahoj Faninko. Ale... Po Pospátku. Přesně tak. Kaj es šám? Kaj es šám? Zase pospátku. Kaj, a, a tak to nevím, to už je na mě moc rychlé a složité. <gul> Ptám se tě, jak se máš? Já, <gul> tak já se mám moc, moc, moc dobře. A Matouši, když takhle mluvíš pospátku, uměl bys i běhat po pospátku? No, chodit po pospátku není tak složité, ale běhat, oh, to už jde teda mnohem hůř. No, ale docela ti to jde, tak co kdybychom dneska dělali všechno pospátku? No, nevím jestli je to nejlepší nápad, fany, protože to bychom museli začít takhle. A to už je z dnešní kouzelné školky opravdu všechno. Ahoj a mějte se fanfárově! A, a, ne, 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 počkej, počkej Matouši, no tak to asi nebyl úplně nejlepší nápad začít koncem. No říkala jsi pospátku, tak pospátku. Ale asi jsem to nedomyslela. To bych si s kamarády vůbec nepohrála. A neříkej, že tobě by to nebylo líto. Přiznej se. Přiznávám. Tak to nebudeme dělat pospátku, ale popředu. Co Já říkáš? Říkám, ano. V tom případě bych začal pořádnou rozcvičkou. Je rozcvičkou? do no, opravdickou. Hmm. A nechtěl bys vyzkoušet raději tu, co cvičíme ve fanfárii? Rád? Chtěl bych se naučit něco nového. Ovšem, pokud to není nějaká fanfárovská kulišárna. Při, no dovol. Žádná kulišárna, ale doopravdická fanfárovská rozcvička. Tak v tom případě se na ní musím pořádně připravit. No ne, co to máš? Doopravdickou sportovní výbavu. Chci být připraven. Co kdyby si náhodou po mně chtěla, abych třeba jezdil na kole nebo na skateboardu? Hm. <laughs> Ale my na rozcvičkách nejezdíme, my mrkáme. Cože to na rostvičkách děláte? Připrav se teď, jo? Zamrkáme jedním okem, zamrkáme druhým okem, teď mrkáme třikrát oběma. Tak usmějeme se, zamračíme se, vyplázneme jazyk a zase třikrát mrkneme. No, teda, fany, ta fanfárovská rozsvička je zajímavá, neže ne, ale neměla bys tam něco trochu náročnějšího? Náročnějšího? Tohle se ti nezdá náročné. Tak třeba, tak jo? chodit po hlavě a odrážet se ušima. Je to dost náročné? Náročné? Je to neproveditelné. Co pak, já mám tak veliké uši, abych se jimi mohl odrážet od země. Aha. Hmm. A nemohl bys si je nechat narůst. Takové, jako má Filipek. Co bych tedy nemohl? Ono to totiž ani nejde. Nemáš tam něco spíš... Ne, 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 raději ne. Víš co, v klidu se posaď Hm? Zamrkej si levým okem a pravým okem a podívej se s kamarády na pohádku. Já se zatím jdu převléknout. A co pak je tohle? To je moje zbrusunová hádanka. Když uhádneš, komu patří tahle čapka, pak lehce poznáš, čím jsem se rozhodl, že tentokrát budu. A čím budeš? Křemílkem. Ten má taky bílou čapku, anebo snad vochamurkou. Ano, ti mají bílou čapku, ale ksemílek ani vochomurka není povolání. Hádej, dálfany, kdo má bílou čapku? Mm, červenou čepičku má datel, to vím. Ale datla jsem nepleť, Datel je pták a ne povolání. Počkej, slyšíš to, co já? Pomoc, pomozte mi. No tak, slyší mě někdo? Hui, hui. Já jsem tady a nemůžu ven. Kdo to volá? Já bych řekl, že to šlo od někud z hora. Dokonce až z komína. A to je ten pravý úkol pro mě. Tak jsem tady. Doslechl jsem se, že je mě tu potřeba. Prý se tu z komína ozývají nějaké divné až naříkavé zvuky. No a jakmile se děje něco podezřelého kolem komína, já u toho nesmím chybět. <těk> tak co, poznali jste mě? Ne? Tak já vám napovím. Tvář má černou docela, ale hvízdá zvesela. Štětku spouští do komína, aby kam nahořela. fí, fí. tak jak dlouho tady budu ještě trčet, než mě někdo přijde zachránit? Kdo jste a, a co tam děláte? Ha mohl poznat, spadl jsem do komína a nemůžu ven, pomozte mi. Jí. Páni, já už tohle povolání dělám drahně let, ale vítr jsem z komína ještě nezachraňoval. Ach, tak už něco vymyslete. Jo, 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 tak, že já bych vám tam dolů spustil provaz, a vy byste po něm vylezl nahoru. Počkejte, já, jo, tady mám takový, no, je to jenom kousek provazu, ale aspoň něco. Jsou mi ale nápady, kdo kdy viděl vítr šplhat po ví. No tak, tak já vás vystrkám nahoru štětkou. Ha, to tak a budu celý špinavý. Nemohl byste sem zavolat nějakého odborníka na komíny? Ale já přeci jsem odborník na komíny. Každý rok je pravidelně čistím, aby se nezanesly sazemy a nevznikl požár. Ale tedy... Na záchranu větru z komína je i takový odborník, jako jsem já, krátký. Ale já už vím, co udělám. Zavolám kolegu, který má větší zkušenosti než já. Halo, kolego Sazinko! Tak co, kluci a holky? Poznali jste, jaké povolání jsem si tentokrát vybral? Jasně, je to přece k... Ne, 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 nenapovídej. Jen ať si ještě chvilku lámou ty svoje hlavinky. A až na to přijdou, můžou mi to nakreslit a obrázek poslat. Ano, stejně tak, jako minule poznali a namalovali zemědělce a moc se jim povedli, podívej, to. Káš? No jo, jsou fakt krásní. A tak víš co? Já rovnou jednoho vylosuju a ten dostane tuhle krásnou knížku. Tak, tak jdeme to. na to. Zavřu oči, žádné podvádění. Hmm, hmm, Kdo hmm, pak je tím je To. A mám ho. A ah, je to Míra. Míra Skladna. Gratulujeme, Míro. Vyhráváš tuhle krásnou knížku. <tějí> je, Matouš, už ukáž nám ještě další obrázky. Jsou no jasně. Hezké. Tak třeba hnedka tedle od Davídka. Podívej, krásný traktor a kombajn. Jú, ta jsou stroje. <tějí> a další obrázek tady máme od Filipka. A taky je to traktor a kombajn. Krásně barevné. To teda, to dalo práce, jako mm -hmm. na poli. <laughs> to jo. <laughs> a potom tady máme třeba tenhle odrobíka. Krásný traktor. Teda, holky, kluci, obrázky se vám opravdu moc povedly. Teď se zase můžete pustit do kreslení a malování a na někoho z vás bude čekat zase tahle krásná knížka. Mějte se fanfárově, ahoj!